Přátelé, teploty nám to umožňují bez problému přikrmovat, bez problému včelstva kontrolovat po zimě, dělat jakékoliv zásahy, protože teploty přes den, aspoň tady v Brně, ale i na Vysočině se pohybují kolem 10 stupňů. V noci to jde mimořádně ke 4 stupňům, ale furt je to nad nulou, ale i v noci se to drží třeba tady v Brně, teď poslední týden kolem 6 stupňů. Včera třeba bylo až 15 stupňů v poledne. Takže opravdu teploty rychle stoupají a proto i v Brně přikrmuju včely a snažím se je co nejvíc rozjet a připravit na duben, když chci, aby ty včely byly opravdu v plné síle. Takže se jdu podívat jenom pohledově do nich a přidat krmení. No, včeličky se nám v podstatě rozjíždějou, kdy samozřejmě někde, teď už asi nikde, ten příkrm nebude zachraňovat, protože už se umějou sami posunout, jak potřebují, ale bude fungovat jako takovýto rozjíždědlo pro ty včely, který nakopne tu matku s tím, že vlastně bude dostávat pravidelně, třeba jednou týdně nebo i častěji, prostě nějakým způsobem stále nějaký přísun z hladiny. Tohle bohatě stačí, je to něco, co prostě v podstatě potřebuji jenom, aby dodávalo té matce pocit, že se nemusí bát, že nejenom pil, ale už i sladina je trošku. Ono to nahradit samozřejmě tím, a to je rozhodně lepší, když rozkrabete, když máte do strámku, tak když je rozkrabete, aby to museli ty včely přenosit, tak je to v podstatě úplně stejný efekt. Jo? Já to dělám takhle, protože to těsto mám ho udělaný z vlastního medu, je tam příměs aj víček, sodičkování, zbytky a v podstatě to funguje každý rok, ale dělám i to, že když je prohlížím, že rozškrabu čas od času, tak aby museli přenášet, aby vyčistili buňky, aspoň uvolnil prostor matce na kladení, pokud je tam zásob moc, ale já vím určitě, že oni mají spodní nástavky prázdný, vybraný, takže oni mají místa hafo a jakože hodně a zároveň tady ty příkrmy opravdu fungují jako takový ten to rozjíždědlo jak v Brně, tak na Vysočině, aby ty včelky pěkně udělali větší koláč plodu a více nechystali jako sezónu, takže jedny mám, jdu do dalších. No, tady máme další, je teda vidět, že na Vysočině berou ve velkým zásoby, teda příkrmy, tady opravdu tak moc ne, tady v Brně, protože oni tady teda samozřejmě na té Vysočině tam jsou víc vybraný, jo. Tady jsou vybraný míň, nemůžu to zvednout, takže ono je teplo, takže se toho nebojím, ale chci tam fouknout, ať měli tady ono mrholí, jo, celý den. Respektive tady i ráno pršelo, ono pršelo včera hodně, dneska taky ráno, ale tak nechci být šup, sklidníme včeličky, se mi to tady uvolnilo, tak. Ale jo, je to celkem vybraný, akorát tam, kde se nedostali, tak to zůstalo. Tady tyhle ty sedí asi dole. A nahoru chodí jenom za těma příkrmama. Jo. Takže jim pěkně dáme. Ať si to odeberou, ať opravdu mají ty příkrmy, čili ne krmení, ale příkrmy. Má rozjezd, asi skočím tady ještě pro jednu šulku nachystanou. Hej, nějakou kratší si vemu, tady mám nachystanou další, tak jo. Ještě jim tady dáme třeba. Bouříme s křipnem. A tímhle tím způsobem. Strach o to už asi každý vidí v přírodě, že by to včelám nějak ublížilo, je úplně zbytečné, protože mají možnost vypnout jak provodu, tak se vyprášit úplně bez problému. Čili jediný, co dělám, nebo co děláme, ti, co přikrmujeme, takže jim opravdu výrazně pomáháme teďka. To je jediný, co děláme. Ale ještě se tam objevilo od někoho z vás strach, že to bude v medu. No nemůže to být v medu, to je úplně nesmysl. Za prvé, je tady jenom plodiště, medníky tady vůbec nemám a ještě nějakou dobu mít vůbec nebudu, na to je čas. A za druhé, oni furt, jak se budou rozvíjet, tak budou potřebovat ty zásoby, bude jich velká spotřeba teď na jaře. Aby čím bude to včelstvo silnější a čím víc bude síly, tím bude potřeba víc a víc zásob. Bude jich spotřebovat, on to pak bude rychle. Ale pak už bude i v přírodě a rychle bude přibývat, to je pravda. Jo, čili
takovýmhle způsobem neustále pravidelně přikrmuju. Někdy je to jednou za 5 dní, někdy je to jednou za 7 dní, ale přibližně v těchto intervalech a takovýhle množství jim tam dávám. A dokdy budu přikrmovat? V podstatě si myslím, že to bude do konce března určitě. Ten duben uvidím, pak je prohlídnu, jak bude někdy hodně teplo nebo tepleji, abych věděl, jak na tom jsou se zásobama, protože ten duben, pokud budou už hodně rozjetý a bude počasí už jako jarní, tak ty přikrmy bych už přerušil. Ale to nevím teď, neumím na to odpovědět. A samozřejmě přikrmuji i oddělky.